Slavnostní akademii, dnem otevřených dveří, ale i setkáním absolventů oslavilo 15. a 16. června Vsetínské gymnázium své 90. narozeniny. Gymnázium funguje nepřetržitě 90 let od roku 1928. Do prvního ročníku gymnázia přišlo 55 studentů a studentek a vyučovali to pouze dva učitelé tehdy. V současné době je na gymnáziu 840 studentů, a to samozřejmě i se zdravotnickou školou, a vyučuje tady 90 učitelů. Za svou historii tak Vsetínské gymnázium absolvovalo na 12 000 studentů. Maturoval jsem v 55. roce. A protože tehdy byla nějaká ta zrovna reorganizace, se přecházelo na 11letku, tak několik nás ze 4. měšťanky přešlo jako přímo do 10. třídy. Říkali nám přeskočenci a opravdu jsme to dost dobře nebo nedobře pocítili, protože ten rok nám chyběl. Dělali jsme zkoušky hned, jak skončila válka, a bylo to hrozně fajn, to bylo ještě to ovzduší poválečné, všichni rozradovaní, a ještě ta škola taková před 48. čili, že krásná, potom už to, ale 48. jsme zažili. Já jsem celkem napřed nevěděla, o co se jedná, ale protože jsem měla spolužáky, kteří měli nějaké to podnikatelství v rodině, takže ti věděli, která bije, my ostatní ne. Ale potom to bylo, že tími spolužáci se nedostali na výšku, protože nebyli z dobrých kádrových rodin, takže se nedostala Fanča Holcová, jejíž otec byl ředitelem v nemocnici, ta se nedostala, Honza Orsák, kteří měli pilu na Hrozenkově. Potom vyhodili profesora, který nás měl jednak hudebku a jednak jsme vedl nádherný pěvecký sbor a byl ředitelem hudební školy. A když jednou měli absolventské vystoupení, tak kluk tam hrál na housle a měl uvázaný pionýrský šátek. Čímž ty housle mu klouzaly a on řekl, prosím tě, sundej ten hadr. Načež letěl a šel dělat na nádraží s lopatou. V 81. pak absolvoval Vsetínské gymnázium například prezident Českého tenisového svazu Ivo Kaderka. Ty vzpomínky jsou samozřejmě krásné, protože nejenom to, že jsme byli mladí, ale ta léta tady strávená, to prostě na to člověk nikdy nemůže zapomenout, a zůstaly nejen vzpomínky, ale ještě spousta přátel, které hrozně rád vidím. Já strašně rád vzpomínám na třídní paní profesorku Marušku Koďouskovou a paní profesorka Dráčová, určitě spousta profesorů, které jsem miloval, jako Dušan Kudláček a podobně, ti už bohužel nejsou s náma na tomto světě. A zavzpomínat na doby dávno minulé přišli i bývalí pedagogové. Na Vsetínském gymnáziu jsem působil od roku 1972, prostý vyučující, a pak jsem byl krátkou dobu 83-87 ředitel. Na působení na Vsetínském gymnáziu vzpomínám jenom v dobrém a spíš jsem byl určen k vyučování a k přímému kontaktu se studenty, nežli k těm oficiálním řídícím záležitostem. Oslavy 90. narozenin Vsetínského gymnázia si nenechali ujít na 2000 absolventů. Dva nejstarší účastníci akce absolvovali v 48. roce a potkali se tady poprvé po 70 letech.